Vítejte u JB Talk. Dnes je se mnou ve studiu velmi známá osobnost. Český právník, politik, horník a geolog, dlouholetý předseda Sdružení nájemníků, scout a především nově zvolený veřejný ochránce práv, pan Stanislav Křeček. Dobrý den. Dobrý den. No a o čem budeme hovořit? Jak náš host hodnotí Piráty, kteří mu vyčítají předsudky? Naváže na spolupráci ombudsmanky Šamatové s neziskovými organizacemi a na partnerství s Prague Pride? Bude se věnovat potírání nenávistných projevů na internetu jako jeho předchůdkyně? A jaká je atmosféra v úřadě, kde některými pracovníky není vítán? Pojďme na to. Pane ombudsmane, než budeme hovořit o záležitostech, které se týkají vašeho úřadu, pojďme probrat aktuální situaci. Řekněte, jak vy jako člověk s dlouholetou zkušeností v politice a ve veřejné sféře hodnotíte činnost úřadu v případě koronaviru? Já nejsem povolán k tomu, aby hodnotil politickou situaci. Domnívám se, že ta situace je zvládána na potřebné úrovni a nevidím žádný problém v zvládání této situace, na kterou asi není nikdo v Evropě připraven. Já právě chci využít vašeho působení jak v politice, tak i v té veřejné sféře, protože často komentujete situaci jak v politice, tak nejrůznější situace, proto se vás zeptám ještě dál. My nyní čelíme další migrační krizi, na řecké hranici je velmi napjatá situace. Podle vás, když sledujeme, jak se k té situaci staví orgány Evropské unie i České republiky, stejný dotaz, zvládáme, nezvládáme, jak se na to díváte? No já myslím, že především nemáme jasno, co s tím. Jaký bude cíl? Jak si chceme ty lidi pustit, nebo se chceme postarat jinak? Myslím, že to není jasné a je to, ta reakce je prostě rozpačitá. Ta reakce svědčí o tom, že nebyla žádná výchozí představa nebo žádná představa o řešení tohoto problému, který samozřejmě narůstá, který se mění. Nejprve uprchlíci před válkou, potom ekonomiční migranti, dneska sněhování národů a to je prostě problém, se kterým se Evropa dosud nesetkala v novodobých dějinách a zcela zjevně si v tom neví rady. Postavení Německa, nejprve přijďte, pak zase nechoďte, je tady z toho zcela zřejmé. Zůstaňme ještě u jedné aktuální události. Tento týden stáhl kandidát Pirátů Tomáš Tožička kandidaturu do Senátu v Teplicích poté, co vyšlo najevo, že na sociálních sítích sdílel tento obrázek Davidovy hvězdy s hákovým křížem. Já se ptám proto, že předseda Pirátů Ivan Bartoš, který tohoto kandidáta podporoval, tak vaše zvolení ombudsmanem označil za špatnou zprávu s tím, že údajně nedokážete vystoupit z vlastních předsudků. Jak vy se díváte na takový přístup třetí největší parlamentní strany? Vám vyčítají předsudky, sami kandidují šiřitelé hákového kříže. No, nevím, jestli pan Tožička stáhnul svoji kandidaturu, o tom si nejsem tak celý. Já jsem prost jakýchkoliv předsudků, pokud z některých mých vyjádření nebo z interpretace toho vyjádření vyplnilo něco jiného, tak to musím odmítnout. Já jsem se setkal hned třetí nebo druhý den s poslanci Pirátské strany, paní Richtovou a dalšími, a rozuměli jsme si celé řadě věcí, které se týkají úřadu ochránce práv, protože já nemám pochybnost o tom, že po několika měsících ten názor na mě, pokud je dneska takový, bude určitě jiný. Na základě mé práce, nikoli na základě nějaké interpretace mých názorů, tak by to jistě nebylo správné. A jaká je to podle vás zpráva pro demokracii v České republice, když třetí největší parlamentní strana nabídne do Senátu občanům člověka, který šíří takovéto obrázky? To není na mě, aby hodnotil. Já jsem zvolen do funkce ombudsmana a nechci komentovat tuto situaci. Pan Tožička má za sebou ovšem nejen tento nepovedený grafický nápad, ale celou řadu dalších okolností, kde se zastává celé řady lidí v těch severních Čechách. Vím o tom, čili zda je nebo není hodným kandidátem, musí rozhodnout voliči. Jsou to jednotlivosti, na kterých bychom neměli hodnotit celou tu osobnost. Pojďme nyní k vašemu úřadu veřejného ochránce práv. Vy jste ve funkci třetí týden, do úřadu vám
vám razila cestu policie. Řada pracovníků úřadu se proti vaší volbě ostře vymezovala na sociálních sítích. Vaše předchůdkyně paní Šabatová vás veřejně kritizuje. Vaše zástupkyně paní Šimůnková veřejně nesouhlasí s vašimi výroky a personálními kroky. Řekněte, jaká je nyní ve vašem úřadu atmosféra? Atmosféra podle mého názoru dobrá nebo zlepšující se. Měli jsme shromáždění všech zaměstnanců. Nebyl tam žádný kontroverzní. Ta moje volba samozřejmě byla atypická. Nikdy v minulosti se takto veřejný ochránce nevolil za takového zájmu nebo za takového politického vypětí. Já myslím, že to ale není otázka o tom bocmanovi, je to otázka stavu společnosti. Prostě kdyby to nebyl já, tak zítra to budou televizní rady a tak dále, další věci. Či ta společnost rozdělena. Projevil se to tímto způsobem, který plyne z toho, že celá společnost prostě nespokojuje se s výsledky voleb a neví, jak to dát náležitě najevo. Čili v tom úřadě samozřejmě nejsme žádná neziskovka, my nejsme žádná dobrovolná organizace, která se řídí nějakým emocem, nebo mám, nebo nemám rád svého šefa, to je úplně jedno. My jsme státní úřad do jisté míry, veřejný úřad, který se prostě řídí zákonem. A pokud lidé budou dělat profesionální práci, dělat to, co jim zákon ukládá, tak není žádný problém. Osobní vztahy by to rozhodně neměli v žádném případě ovlivňovat. Vy jste na úřadu odvolal ředitelku právní sekce a ředitele sekretariátu. Chystáte ještě nějaké další personální změny? Ne, nechystám. To je zajímavá, že nikdo se neptá ministru, když jde do funkce, koho vymění, tak první otázka všech, jak tu v minulosti byla, koho budu vyměňovat, také čistky. Nic takového samozřejmě nebude, ale každý vedoucí pracovník má přece právo vyměnit ty, nebo vzít si do úřadu ty, se kterými spolupracuji, a to jsem udělal, nic jiného, žádné čistky nebudou. Vy v tom veřejném prostoru kromě odpůrců máte také řadu zastánců, kteří se naopak ostře vymezují proti bývalé ombudsmance paní Aně Šabatové. Takže například ex-prezident Václav Klaus ji označil, cituji, za bývalou trockistku, která podle něj do té funkce nepatří. Co říkáte na takové hodnocení? Paní Šabatová má za sebou úctyhodný život. Hodně toho udělala pro demokracii v této republice. To, že ten úřad vykonávala podle svého, je její zákonné právo, a to, že já jsem měl na to jiný názor, nebo jiní lidé mají jiný názor, jak by se měl tento úřad vykonávat, je samozřejmě naší věcí. Mě spíše vadilo, že nesouhlas s mými názory prezentuje jako nevhodnost mě na tuto funkci a podobně, tak to já jsem se nikdy nevymezoval. Máme prostě odlišný názor a máme prostě právo ty názory sdělovat. Nic více a nic méně bych v tom nechtěl vidět. Ani do budoucna. Pojďme nyní k diskriminaci. To je agenda, za kterou budete zodpovídat vy osobně, alespoň podle toho rozdělení, které je nyní umístěno na webových stránkách úřadu. Podle vás se diskriminace týká zhruba jen asi 5% stížností, ale v odboru rovného zacházení pracuje 16 právníků, což z něj dělá největší sekci úřadu vůbec. Kdy se podle vás začal klást větší důraz v tom úřadě na problematiku diskriminace? Náš úřad byl nejprve zřízen pro celé jinou agendu. Pro vyřizování podnětů občanů na jednání úřadu a podobně. Díky sněmovně, nikoliv nám, že bychom si to nějak vybrali, nebo tak, díky sněmovně se nám ta kompetence prostě rozšiřovala na další věci a diskriminace je jednou z nich. A to, že nám byla svěřena dohlížení na diskriminaci, nebo kontrola diskriminaci, vedlo některé k tomu, že my jsme orgán na řízení lidských práv, ale tak tomu prostě není. Diskriminace nevyčerpává celou problematiku lidských práv a naopak Evropská unie nás, abychom zřídili nějaký nezávislý orgán, který bude monitorovat lidská práva, to veřejný ochránce práv v žádném případě nemůže, už způsobem volby, způsobem výběru, a na to jsou jiná kritéria. Čili my děláme diskriminaci a i když
ta diskriminace je náplně práce řady neziskových organizací, řadu jednotců a tak dále, tak v té společnosti prostě není poptávka po nějakém razantním boji s diskriminací. Znovu říkám, správně to uvádíte, necelých 5% stížností u nás jsou na problematiku diskriminace a většinou jsou to stížnosti neoprávně, ale ani na soudy se lidé neobrací diskriminací. Že k té diskriminaci u nás někdy dochází z důvodu věku a například, tak to je zřejmé, ale že by to byl závažný celospolečenský problém, kterému by se měla věnovat podstatná část pracovníků úřadu, to si rozhodně nemyslím a nějaké změny v tomto smyslu rozhodně v průběhu času provedeme. A můžete říct, jaké? No, že by se ty právníci měli věnovat spíše tomu, co nás pálí, třeba výjezdům na místa, kde jsou lidé omezeni na svobodě, domovy důchodců, sociálních ústavech, kde je celá řada problémů a podobně. Já připomínám, že významným rysem úřadu za vedení paní ombudsmanky Šabatové byla v rámci antidiskriminačního zákona, který platí od roku 2009, těsná spolupráce s neziskovými organizacemi, například z Prague Pride, z Rozkoší bez rizika, z nadací Open Society Fund. Budete v takto těsné spolupráci s neziskovými organizacemi pokračovat? Budu spolupracovat tomu rozsahu, jakým je to zapotřebí. Tady ovšem je třeba si uvědomit jedna věc. Diskriminace a diskriminace podle zákona jsou dvě rozdílné věci. Lidé si většinou myslí, že diskriminace je nějaké jiné zacházení, odlišné, tak tomu není. Diskriminace podle zákona je to, jestliže s tím člověkem zacházíme méně příznivě z důvodů, které jsou uvedeny v zákoně. Ne z jakýchkoliv důvodů, ale z důvodů, které jsou uvedeny v zákoně. Jsou uvedeny rasu, věk, pohlaví, náboženství, politická přesvědčení. Jestli je z těchto důvodů odmítám, tak potom se chovám diskriminačně. Jestli je to člověka odmítám z jiných důvodů, tak to je, není to diskriminace podle zákona. A druhou věc, co musí se chovat, že prostě lidé mají možnost svobodné volby. Ani ten diskriminační zákon nemůže člověka zbavit jeho svobodné volby, jak nakládat si věc. A tady se dostáváme do řady problémů, kdy zda si zaměstnavatel může volit zaměstnance, jaké chce. Musíme hájit veřejný prostor, aby se nějaké předsudky a tak dále nevyskytovaly veřejným prostoru, ale rozhodnutí, jak si rozhodnou o svých věcech, musíme občanům bez pochyby zachovat. Přece jen já u těch neziskových organizací ještě zůstanu. Bude váš úřad nadále partnerem Prague Pride, tak jak tomu bylo doposud? Nevím, v jakém rozsahu byl partnerem, já jsem se s tím nikdy nesetkal, mě tato agenda nebyla nikdy svěřena. Rozhodně nevidím pro nějaké partnerství sebe menší důvod. V rámci ochrany před diskriminací vydala veřejná ochránkyně práv letos v lednu, což je poměrně nedávno, doporučení k nenávistným projevům na internetu. V rámci tohoto doporučení, které tedy vypadá takto, se paní ombudsmanka Šabatová obrátila například na ministerstvo školství, kde doporučuje zorganizovat celostátní kampaň k online nenávisti s cílovou skupinou žáků základních a středních škol. Jak se na tuto iniciativu díváte? Spadá to do působnosti ombudsmana? Spadá to bez pochyby do působnosti. Samozřejmě každý, kdo jsme na sociálních sítích, vidíme, že tam je celá řada nenávistných projevů, které bychom si nepřáli nebo přáli bychom se, aby tam nebyli, ale tady trošku vzniká té společnosti nebo v části společnosti dojem, že jakýkoliv odlišný názor je nenávistný názor, tak tomu není. Jestli mám na něco jiný názor, jiný přístup, ještě neznamená, že by tam byla nenávist. Nenávist je příliš emocionálně zatížené slovo, než abychom tím všechny projevy na sociálních sítích nesouhlasné, odlišné názory, bychom tím to nazývali, čili je třeba s tím zacházet velmi opatrně. Já tato doporučení znám. Nyní nám přichází na úřad reakce od těchto orgánů, kteří se s tím vyrovnají po svém. Jsem přesvědčen, že od nejvyššího státního zástupce až po různá ministerstva vědí, jak zacházet s těmito věcmi tak, aby to bylo uměřené, abychom bránili urážlivým, nenávistným projevům a na druhé straně nepodkopovali šíře názoru, ale na svobodu slova, která musí být garantována i přes tato kritéria.